Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Kdo je to? Já jsem Honza Maravec, tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A Tour de France nám začala první etapou, která nám přinesla velmi překvapivého vítěze. To asi čekal opravdu málo kdo, ale hodně tam v tom hrály roli asi i podmínky, které byly velmi nepředvídatelné, velmi se měnily i během dne, ta předpověď se měnila, takže si to všechno rozebereme zase v našem klasickém duetu po Tour de France a my se na to asi, Vojto, těšíme tady na ty rozbory. Těšíme, jak vidíte, točíme to trochu v bojových podmínkách, protože ani jeden jsme vlastně, nejsme doma, jsme v zahraničí. Já tady prozkoumám trasu pro příští Giro a Honza ale asi na místě přímo v Kodani, tak asi potom může k tomu mít i nějaký aktuální insight k tomu, co se tam přímo dělal na trase a pojďme asi po pořadě. Začneme u vítěze Yves Lampaert, už asi všichni jsme říkali, že Wout van Aert to dojede, že vlastně já už jsem byl asi přesvědčený na 99%, že van Aert zítra vyjede ve žlutém dresu. Najednou se přeřítil Lampaert a o 5 sekund překonal Van Aerta, což jsem já si nepočítal. Věřil jsem, že Lampaert třeba může mít nějakou relativně dobrou časovku v první měsíce, ale že by vyhrál, tak to je pro mě překvapení. A co se o tom myslíš ty, Honza, že by věřil si nějak aspoň trochu Lampaertovi třeba na pódium? Je to člověk, se kterým já jsem třeba vůbec nepočítal. Projíždím si tady vlastně časovky, které vyhrál on teda. Myslel jsem, že dlouho nevyhrál, tak jako poslední čas vyhrál letos na závodě kolem Belgie, takže to nebylo zase tak dávno, ale tam třeba nebojoval s takovými silnými časovkáři, tam bojoval s Matsem Pedersenem, na druhou stranu Pedersen to zajal dneska taky velmi dobře, ale já jsem s Yvesem Lampaertem rozhodně nepočítal, pro mě tam byli ti favoriti Ghana, Van Aert, Van der Poel, Pogačar, Roglič, Vingegaard, na ty jsem byl zvědavý, jak to zajedou a Yvesa Lamparta jsem třeba neměl ani jako širší nominaci mezi těmi favority, takže je to pro mě opravdu velké překvapení, že se tam zjevil, na tom mezičasu tam byl jako dobře, držel se tam vlastně s Van Aertem, tam je dělili myslím 2 vteřiny snad pro Van Aerta dokonce, ale to, že vlastně Yves Lampaert vyhraje pak v cíli opět vteřin, tu druhou půlku zajel parádně. Zajel je hodně dobře, vlastně ten mezičas nebyl úplně vypovídající nakonec, protože ti závodníci, co na tom mezičase uspěli, tak často pak ztráceli v té druhé polovině. Vyhrál tam vlastně Chris Laporte, který poté spadl, tady to se úplně nedá počítat, ale ostatní závodníci, třeba Bouke Mollema, také ztrácel v té druhé polovině. Pojďme asi na další jméno, pojďme na Wouta van Aerta, protože ten už se zdálo, že to konečně vrátil ty těsné porážky Ganovi z mistrovství světa, nicméně nakonec přijel Lampaert a Wout van Aert přišel o ten žlutý trikot a dneska velice dobrý výkon. Jel v těch těžkých podmínkách, je to druhé místo pro něj a zítra bude mít příležitost získat ten žlutý trikot pro sebe, protože ta jeho ztráta není velká, je tam 5 sekund a Wout van Aert, víme, že je kvalitní sprinter, budou tam v cíli bonusy, takže pokud zítra Wout van Aert dojde do druhého místa, tak se oblékne do žlutého dresu, pravděpodobně pokud Lampaert nezíská žádné sekundy, s čím se úplně nepočítá. Takže Honzo, jak vidíš reálně ambice van Aerta na zítřejší zisk žlutého dresu? Podle mě potom bude a bude to jejich cíl, protože pokud by to nebyl jejich cíl vlastně tak, budou mít, tak vlastně to pro ně bude celkem. No nevím, co jiného by tady Wout van Aert chtěl, jednak vyhlásil ten boj o ten zelený trikot, takže bude bojovat a půjde po tom zeleném trikotu, no a kde bude muset sbírat body i tady v těch rovinatých dojezdech, no a potom vlastně Ten žlutý trikot, vést žlutý trikot, to jsem vlastně v kariéře ještě nepovedlo na Tour de France, bude to extra motivace a bude to pro Jumbo zítra ten cíl toho dne, dovést Wouta van Aerta do žluté. Ještě mi napadá jedna otázka, když jsi byl teda Honzo přímo v Kodani, tak jestli tam byl nějaký rozdíl oproti podmínkám, za kterých jel Lampaert a za kterých jel Wout van Aert, protože vlastně zdálo se, že měl trochu suší silnici Lampaert než Wout van Aert z televize, ale ten rozdíl mi nepřišel zase tak velký. Ono vlastně třeba v tom úseku, kde jsme stáli my, tak ten rozdíl byl na tom asfaltu celkem znatelný, když jsme pak vlastně po Marku Solerovi odcházeli a šli jsme podél té trasy kousek, tak vlastně byly tam místa, kde ten rozdíl takový nebyl, ale tam, kde jsme stáli my, nějaké ty 3 kilometry před cílem, tak to znatelné podle mě bylo. Ony ty podmínky byly strašně proměnlivé. Ono nejdřív to vypadalo, než si začali jezdit, nebo když vlastně se rozjížděli, projížděli si tu trasu, tak vlastně svítilo sluníčko ještě. Pak ale během toho se zatáhlo strašně rychle, přišel první déšť, tam pak tím projížděl třeba Taco van der Horn, když si to projížděl, pak přišla karavana, to zase déšť ustával, pak zase déšť přišel, začali najíždět první závodníci a ten déšť začal slábnout, takže vlastně projelo to první kolo, ten déšť vlastně ustal, ale jeli po mokré vozovce vlastně tady ti, to byl
v Primož Roglič v tom prvním turnusu třeba, ten jel vlastně sice na mokré vozovce, ale nepršelo mu, pak zase přišla taková mírná řehánka, že začalo kapat právě, když šel Van Aert, Pogačar, Gana, ale před nimi zase začala osychat ta trať, ale byl tam, než oni jeli, tak tam bylo mokro a pak vlastně už nepršelo tolik a Lampard vlastně jak jel pozdě a před ním tam projelo, ještě mezi nimi projelo třeba nějakých 80 závodníků klidně nebo třeba 70, tak ta vozovka byla suší a Lampard si tam asi mohl dovolit více a i vlastně Lampardovi se uklidnil vítr, protože vlastně sám i zvedal vítr, ten mohl hrát na nějakých otevřených pasážích nějakou roli a mohlo to být i ono, co tam sehrálo svoji roli, ten vítr, zrovna tam, kde jsme byli my, tak byl znatelný, ale když šel Lampard, tak třeba nefoukalo skoro vůbec a tomu mohlo hrát taky do karet ten vítr. Ono jsem v některých částech ten vítr foukal těm závodníkům dozad, už té poslední části, to bylo taky zajímavé, takže nějaký rozdíl v těch podmínkách mezi Lampardem a Van Aertem tam byl, ale jak velký, to asi je jenom otázka spekulací, takže prostě Lampard vyhrál dneska skvělý výkon, musím mu jenom pogratulovat. Pojďme dál, pojďme ke zklamanému, asi nejvíce zklamanému z té dnešní etapy, Filippo Ganna, který prostě se na tu etapu připravoval půlku sezóny, byl to jeden z těch hlavních dvou cílů získat žlutý dres v Kodani. Nepovedlo se, dneska bylo vidět, že Filippo Ganna na kole si většinou tak super, super jistý, ty zatáčky většinou řeže takovým způsobem, že tam získává sekundy za sekundou, ale dneska to tak suverénně nebylo. Mohly třeba ty mokré podmínky Ganovi trochu dneska zkazit nebo trochu oslabit ty jeho ambice na ten žlutý dres? Je to možné, ty vlastně říkal, že tam vlastně, nebo četl jsem z různých zpráv, že tam někde udělal nějakou i chybu, která ho určitě stála nějaký čas a ty jsi mě vlastně před videem říkal, že on možná je spekulace, že dojížděl dokonce na defektu, že to vypadalo, protože jinak jako Ganna byl favorit číslo 1 a 4. místo je velké zklamání. Slyšel jsem to, četl jsem to na stránkách Ineosu, že dojížděl na pomalém defektu, což znamená, že byl schopen na tom dokončit, ale to jediné, co Ineos tomu nenapsal vlastně, jak daleko přeci ten defekt měl, jestli to bylo až tam někdy v té cílové rovince, nebo to už byla nějaká dlouhodobější záležitost. Pořád tam a 10 sekund, což je docela dost na 13 kilometrech, takže ten defekt by musel být nějak dále před cílem, aby to vlastně asi vzal Gannovi tu etapové vítězství. Prostě zkrátka Ganna dneska zklamání. Nestrácí ještě tolik, má tu etapu přes kostky, kde by, pokud nebude mít úplně týmové úkoly, které asi bude mít, tak i tak by tam mohl zajet velice dobře. A asi bych se pomalu ještě možná řeknu dneska dobrý výkon od Van der Poola, který tak ukazuje, že má tam velice dobře. Dobrý výkon z těch závodníků, kteří jsou mimo celkové pořadí, kteří nejsou na celkové pořadí, tak Mats Pedersen, 15 sekund, taky třeba i z té soutěže o zelený dres, dneska na něj Wout van Aert získal třeba trochu a ne moc, takže Mats Pedersen taky dneska velice dobrý výkon, ale šel bych asi těm závodníkům na celkové pořadí, protože tady Pogačar, čekali jsme, že zade dobře, ale asi jsem nečekal, že vlastně skoro vyhraje tu etapu a že už tady získá spoustu času na některé ty své konkurenty. No, já jsem čekal, že tady Pogačar zvládne tu etapu. On při tom rozjíždění byl absolutně neviditelný. Byl skvěle skrytý, třeba i mezi týmovými kolegy, byl tak schovaný, že vlastně nešel poznat při tom rozjíždění, pak prostě jenom proletěl tu trasu. Ani nějaký jako velký rozruch kolem sebe jako nezpůsobil tady Pogačar tak nenápadně a začal tu tur skvěle. 7 sekund na Lamparta je třetí a všechnu konkurenci nechal v té časovce za sebou a Jumbo asi nebude úplně spokojené, nebo i když Jumbo, zrovna jak si Jumba jsou mu nejblíž právě, takže to, co se čekalo, se nám tady rozehrává, ale jsou tam jistci, kteří ztratili více a to zásadně více a bude to problém pro ně třeba dohánět. Tak na Vingegaard s Rogličem tam je to 8 sekund, samozřejmě jsou to, řeknu, drobné, ale asi prostě je to i takový mentální spruha, že Pogačar vidí, že prostě už tady získal na Rogliče, který třeba si možná doufal, že dneska nějaké sekundy na Pogačara udělá. Nicméně pravda, že Roglič vypadal, že trochu to bere opatrně i ty zatáčky, že si prostě dával pozor, aby hned tady v Kodani neudělal chybu a neskončil na zemi, což asi dává smysl. Ale 8 sekund není nic zvláštního. Pak, když půjdeme dál, na tak další nejlepší z těch celkových favoritů skončil Adam Yates, 16 sekund, to je podle mě docela překvapení, že právě on z těch tří lídrů Ineosu dneska skončí nejlépe, ale je pravda, že na té časovce v posledních letech hodně zapracoval, takže velice dobrý výkon od Adama Yatese. A další dvě sekundy ztratil Geraint Thomas, který
asi dneska jsem takové zvláštní vyjádření po té časovce. Zaprvé zapomněl si sundat tu vestu, kterou mají na rozjíždění, aby ho zahřála. To je trochu chyba, trochu taková školácká chyba zrovna od Geranta Tomase, takže už Geran Tomas taky na startu možná ho to pár sekund stálo, protože mají ty super teďka ty super nové dresy aerodynamické, tak ta vesta asi není úplně to pravé ořechové. Ale pak ještě jsem slyšel, že si docela vyčítal, řekl prohlášení, že jeho manželka pro ty zatáčky dneska by projela rychleji než on, že tam zbytečně dával pozor, tak možná i to byla asi chyba, to si vyčítal, ale 18 sekund asi není také ještě tak velký zásek. Je to určitě dobrý vstup od Geraint Thomase do Tour. 18 sekund není právě, jak říkáš, jak tak málo. Abych se ještě chviličku vrátil k Jumbu, protože 8 sekund to Primož Roglič v jednom sprintu vrátí zpátky na bonusu. Jonas Vingegaard, a to byl domácí hrdina, abych se vrátil zase k té Koraně, k té atmosféře. Kdykoliv se objevil Jonas Vingegaard, tak Dánové ožili a úplně aplaudovali. Co mě trošičku mrzelo, projel vlastně Jonas Vingegaard a Dánové se začali balit a začali chodit pryč. Že třeba když to srovnám vlastně s tím, jak jsme byli v Budapešti na Giro, tak vlastně tam všichni stáli celou dobu a čekali až do konce. A tady vlastně nás Vingegaard objel v tom druhém kole a všichni se zbalili a šli začali chodit pryč. A kolem té trati se najednou uvolnilo místo a byly tam prostě prázdná místa, prázdné fleky, což mě trošičku mrzelo na ty Dány, na druhou stranu to počasí tomu taky nenahrávalo, nebylo vůbec pěkně, byla zima. O Dánu možná ne, ale nám teda jo, z Česka. A když jsem to slyšel, co je v Česku teda za tropy, co si tam užíváte, tak to nezávidím, i když tady mi docela klepeme kosu, je to vidět cení v mikině, ocenil bych i třeba dlouhé kalhoty, takže to je o zkusu. Ale pojďme dál, protože další tam pak vlastně, když zůstane u Inosu, Dani Felipe Martinez, ten ztratil 36 sekund, zajel nejhůř z Inosu. Čekal si, že bude takhle vlastně takový odstup, nebo to čekal, že to zajede třeba trochu lépe Dani Felipe Martinez? Čekal jsem asi o trochu lépe, čekal jsem třeba na úrovni Alexandra Vlasova, což těch 40 sekund, k tomu se dostanu za chvíli, ale Dani Felipe Martinez asi se trochu šetřil za prvé a za druhé tahle časovka krátká, to není, on sice je dobrý časovkář relativně, ale spíše asi na těch delších distancích. Tady ta placka technická v Kodani ještě na vodě, to úplně nebylo, myslím, nic pro něj. Ty 36 sekund, to už je docela dost na 13 kilometrech a je to prostě ztráta, kterou bude muset nějak se snažit stahovat, ale ještě to není nic tak hrozného a čekal jsem od něj víc, od Martinéze, a asi jsem nečekal, že vůbec on ten nejhorší z těch, nebo docela výrazně nejhorší z těch tří lídrů Ineosu. A když už jsem nakousl Alexandra Vlasova, tak Alexander Vlasov asi taková nic, neřekl bych nic zázračného, ale žádný průšvih, 24 sekund asi celkem v pohodě časovka. Taková ta Vlasovova klasika, že zajel tu časovku dobře, zajel jako lépe z těch jestli na celkové pořadí, ale jsou tam prostě i lepší časovkáři, jak je on, ale není to jako propastná ztráta, 24 sekund se dá smazat poměrně hravě, takže Vlaso si myslím, že nebude si rvát vlasy a mlátit hlavou o stěnu, že bude celkem spokojený. Koho pak ještě probrat, asi třeba zmínit Enrika Masse, jakožto jednoho z těch favoritů, 48 vteřin, ale to je asi taky jezdec, od kterého se těch 48 vteřin na Tadeje Pogačara čeká, že ztratí, a nevím, koho dál, Romain Bardet mě napadá, ten to zajel stejně jako Martinez, ten ztratil třeba o sekundu víc, Nairo Quintana, ten jich zajel celkem dobře tu časovku, tak je, pohybuje se právě kolem Martinéze s Bardetem, na vtipný moment, my jsme čekali na Caleba Juvna, najednou se objeví Nairo Quintana, Caleb Juven za ním, takže Nairo Quintana se i dokonce střihl předjížděcí manévr v časovce, což se mu taky asi nestávalo v kariéře příliš často. David Gaudy o sekundu za Quintanou, 50 sekund ztráty na vítězného Lamparta, takže na Pogačara je to nějakých 43. A pak z těch dalších favoritů asi právě Enric Mas 48 vteřin a ten největší poražený a pro mě překvapivě největší poražený Ben O'Connor, minuta 0-1, takže na Pogačara je to 54 vteřin, stejně třeba jako Anthony Turgis nebo Alberto Dainese, což nejsou žádní zázrační časovkáři, ale tak co říct Benu O'Connorovi? Tam jsem slyšel, že Ben O'Connor někdy měl skončit na zemi, ne jakoby, že by tam vyloženě se rozflákal a že bys něco udělal, ale trochu tam prý podkouzl, čas tam asi ztratil, narušil to sebevědomí, takže ta ztráta asi možná i kvůli tomuhle. Ben O'Connor jinak není žádný nějakým výrazným špatným časovkářem, takže jsem doufal, že tam dojede asi dneska lépe. Za mě asi prostě škoda, 54 sekund je hodně na úvodní den, věřil jsem, že to zajde lépe, ale asi tam i ten pád měl nějaký
na to vliv. Takže tohle byly asi ti celkový favorité a jestli on už nemáš někoho dalšího, tak bych pomalu přešel k tomu té zítřejší etape krátce shrnout. Určitě, protože zítra nás čeká vlastně na ta etapa z Roskilde do, a teď musím počkat, až se mě to načte, do Nyborgu, takže vlastně se bude přejíždět zpátky Dánskem směrem na západ. Hodně zajímavá etapa, protože se vlastně pojede i přes, a bude se finišovat vlastně přes, no a ten most, jak se jmenuje, ten nevyslovitelný název, Sjelanský most. Tam roztrhat a hlavně to bude těsně před cílem, protože Nyborg je vlastně hned za tím mostem. To je, myslím si, že úplně nahrává k těm Terezínům, navíc mluvíme o tom mostu, ale podél pobřeží se pojede víceméně celou tu etapu, takže myslím si, že tam ta pravděpodobnost těch Terezínů je dost vysoká a co znamená, že na tom mostě fouká vítr prakticky pořád silný, takže tam je dost možné, že některý závodníci to zaplatí. A všichni závodníci to asi budou hlídat, všichni budou vědět o tom nebezpečí, ale vždycky někdo tam je taková tlačenice, že se tam prostě udělá mezera, chvilku zaváhá člověk a hned tam zůstane, dostane tam mezeru, už ji nezalepí. Takže měl by to být sprint, ale toto to může ovlivnit a může by to být nakonec jedna hodně z těch zajímavých etap. Docela dost se na ní těším a asi budu souhlasit, on zase nebude souhlasit, řeknu, že si přeju, aby se to trochu potrhalo. Už dlouho jsme takhle na Grand Tour neviděli, na toho Snadžeru jsme to vlastně neviděli, nějaké pořádné Terezíny, které by pak museli třeba ti celkový favorité pak dohánit ten čas zpátky. To jsme na toho Snadžeru neviděli, tak doufám, že by to třeba zítra mohla být taková jedna z těch zajímavějších etap, která je divácky atraktivní, pokud se to potrhá. A asi také k tomu nic více moc říct nedá k té etapě. Máme tu 3 stoupání 4. kategorie, takže zítra budeme mít majitele prvního puntíka tého trikotu. Máme tu sprinterskou prémii, ale uprostřed trasy, takže tam jí nejspíše vybere únik. A asi pojďme k typování, protože zítra už tomu se nedá nic moc říct, tak Honzo, začni. No, děkuji, že jsi na slovo. Já jsem chtěl, aby jsi začal ty, ale tak já teda řeknu Jaspera Philipsena za tým Alpecin Decaenic, který se nově přejmenoval od této Tour de France na další roky. To budeme znát dřívější Alpecin Phoenix pod názvem Alpecin Decaenic a ten nový dres a nový název týmu pokřtí Jasper Philipsen, výhrou Matěje van der Poel, mu tam připraví pozici a Jasper Philipsen to vyhraje. Tak asi jsem měl začít, protože Jasper Philipsena jsem chtěl dát já, ale tak já řeknu Mace Pedersena, protože ten se mu tady vypadá, že má dobrou formu, bude chtít získat ten čas i pro ten žlutý trikot a je doma. Myslím si, že Mats Pedersen má o motivaci postaráno. A mohl navíc by to mohl být i vlastně jezdec, který by nemusel ztrácet na tom větru. To je takový ten důvod, proč jsem ho vybral. Ten tak Jesper Philipsen si myslím, že by to mohlo zajít docela dobře. Naopak tomu třeba Caleb Ewan, nevím, jak ten by mohl mít třeba problémy, nebo Dylan Hennewegen taky by mohl mít problémy, takže uvidíme. Zítřejší etapa, doufáme z Roskilde do Nyborgu, na větrech doufám, že se to potrhá. Takže to byl taky rozbor první etapy, představení té etapy zítřejší a doufám, že se uvidíme zase zítra, Honza opět, nebo oba v podobných podmínkách, takže budeme vám dál přinášet takové ty denní souhrny, pokud to bude v našich silách. Takže děkujeme vám aspoň pro dnešek za pozornost a uvidíme se teda zase zítra. Na shledanou. Na shledanou.